Ty jsi čůra, ona chtěla bod. Boca, kreténe, bod. Jo. Píča. Jo. Kde je písmenko F? Kde je písmenko U? Správně. Ja. Flétnadlo. Flétna. Kde je písmenko E? Správně. Nevidimák. Kde je písmenko F? Správně. Pičo, vlastně to Špatně. Kde je písmenko F? Kde je Ty správně. něco chtěla. Špatně. Flétna. Kde je písmenko G? Správně. Gustav. L. Lev. Le. Globus. Kde je písmenko? Glob. Kde je písmenko Hovno. A? Ty jsi mi zmáčky, je. Kde je písmenko A? Správně. Auto. H. Kde je písmenko Hovno. R? Kde je písmenko D? Debil. Správně.